Ve středu 6. dubna se v zastupitelském sále Krajského úřadu v Karlových Varech konalo vyhlášení výsledku výtvarné soutěže pro seniory s názvem Věk pro nás není překážkou. S celkem 39 dodaných prací vybrala tříčlenná odborná porota ve třech kategoriích celkem 9 nejlepších, jejichž autoři převzali z rukou hejtmana ocenění. Jednoznačně to ukazuje, že seniori jsou velmi aktivní, tvůrčí, baví je to a je to také důkaz toho, že opravdu věk je pouze nějaké číslo. Věkový průměr přihlášených autorů byl 65 let, přičemž nejstarší účastnici bylo úctyhodných 87 let. Další zajímavostí byl pomyslný souboj města Cheb a Karlovy Vary, které každé mělo 4 oceněné, které doplnili kraslice. V kategorii ručních prací byla oceněna Dana Balcarová za Domeček pro fanouška, Alena Váňová s paličkovanou krajkou s názvem Ztracené srdce v Krušnohoří aneb Krušnohorské snění a Jindřich Róla s dílem Hra s čísly. Další kategorií byla kresba, malba a grafika, ve které bylo posuzováno nejvíce děl. V ní se umístila Alena Musilová s Letním dnem, Josef Rybáček se svým stvárněním rybníka Richmonda a Jaroslav Seibl s obrazem Cheb. V kategorii fotografie byla oceněna také Mária Cibová se snímkem Sama v dešti. Bylo to po dešti, sněžilo a šla jsem venku, překonala jsem se a šla jsem ven a bylo to nádherné, protože krásně se zrcadlilo, jak vidíte na ty fotce. Paní Cibová ráda poznává okolí města Chebu a sdílí své snímky s ostatními fotoamatéry na sociálních sítích. Jsem Slovenka a žiju v Chebu 21 let a Cheb se mi velice líbí. Jsem nadšená z Chebu. Ráda tam mám procházky kolem řeky Ohře a tu přírodu kolem. Chodíme aj s partou takových nadšenců, amatérů a fotky vkládám vždycky na skupinu Náš Cheb. Spolu s dalšími kolegy si taky navzájem předávají zkušenosti. Učíme se. Já jsem převážně fotila s kompaktem a teď fotím zrcadlovkou. Nejraději fotím mobilem a učí nás teď například večer fotit se zrcadlovkou, protože to už je takové náročnější focení než přes den. O účasti v dalším ročníku nepochybuje. Určitě. Soutěžím tu od roku 2015 a až teď jsem vyhrála. Ve stejné kategorii získala ocenění také Jiřina Kandová se snímkem Zimní království a Jaroslav Jirásek s fotografií Ostrov Kamenný most Borek. V této fázi bylo soutěžení měst vyrovnáno na 4-4. Desátým oceněním byla cena Českého rozhlasu Karlovy Vary, mediálního partnera celé akce, za kterého předala cenu specialistka komunikace Eva Jandáková. A to Jindřichu Turkovi, chebskému kronikáři, za dílo Kostel svatého Jana Křtitele ve Valči a tím také stanovilo meziměstské klání na jednu stranu. Gratulace Chebu, že převážili to vítězství na svoji stranu. Já věřím, že to není rivalita v pravém slova smyslu, je to možná umělecká rivalita a je určitě pěkné, pokud takové souboje jenom na těchto polích sportovních, uměleckých, tak budeme zažívat jenom tady a nikde jinde. Všechny soutěžní práce jsou nyní k vidění v rámci doprovodné výstavy, která je umístěna ve foyeru budovy A Krajského úřadu Karlovarského kraje až do 30. dubna 2022.